Turnaj kategorie International ve francouzském Štrasburgu byl výborně obsazen. Z českých tenistek ale startovala jen Kateřina Siňaková, když Karolína Plíšková, původně nasazená jednička, svoji účast kvůli zranění z Říma odřekla. Finále začalo s několikahodinovým zpožděním kvůli dešti. Vybral jsem 5 nejatraktivnějších výměn z celého průběhu. 5. místo jsem přisoudil japonské bojovnici Nao Hibino. V zápase 2. kola proti Kazašce Zarině Diaz vyhrála ve 2 setech 7-5, 6-3, ale byl to vyrovnaný boj. Teď ten pokus o prohoz, který nevyšel, i když tam tedy ohromný postřeh a reflex předvedla na Hibino 15-0. Domácí francouzské tenistky nepřešly přes 2. kolo. V něm skončila i zkušená Alize Cornet. Její soupeřka, 21-letá Kazaška Jelena Rybakina, kometa sezóny, došla nakonec až do finále. Její hra působí lehce. I tuto výměnu zakončila s velkou rozvahou. 4. místo. Pěkně schovaný kraťas a pak reakce, za kterou si určitě zaslouží i Rybakina na potlesk francouzského publika. Nasazená trojka Kiki Bertens nestačila i kvůli zranění achilovky na lotyšku Jelenu Ostapenko. Té dávám 3. místo. No! Tak teď jsem zvědavý, jak to rozhodčí posoudí. Tenhle ten running forehand skončil jako dobrý míč. Jediná česká tenistka Kateřina Siňaková prošla letos poprvé do čtvrtfinále. Tam na ní čekala favoritka Arina Sabalenka. Siňaková bojovala, získala první set 6-2, ale nakonec soupeřce podlehla. Takhle se bránila a Arinu prohodila, ale na postup to nestačilo. Za mě 2. příčka. Fantastická obrana. A ještě ten forehandový čop. Klobouk dolů, co teď Katka dokázala ubránit. 15. Ve finále se po dešti v chladném počasí potkali Elina Svitolina a Jelena Rybakina. Diváci viděli výborný a dramatický zápas, který se rozhodoval ve 3 setech. To byla výměna! No neskutečné! A je z toho první matchball, který má Svitolina. Svůj 15. titul získala Svitolina a její kontrakraťas byl i jedničkou v mém dnešním draftu. Nejistá sezóna, tak bych charakterizoval letošní tenisový rok. Po Roland Garros máme v programu asi největší akci v Česku. Turnaj kategorie Premier v Ostravě 19. až 25. října s účastí českých hvězd Karolíny Muchové a Karolíny Plíškové.